Dobré ráno lidičky, dneska je pondělí 2.11. a už mám za sebou první hodinu distanční výuky. Aspoň, že tady mám Jankovej nápoj. Nepamalo od toho, abych nejsou po schodech dolů. Jelikož jsem myslím, že předevčím si udělal docela osudovou procházku. Šel jsem pěšky, bez vozy. A si já potila. Tak já se ozvu, až skončím se distanční výukou. Asi si potom zkusím dát něco k jídlu, potom... Lidi! Teď mi akorát skončila výuka a dal jsem na Instagram, že bych chtěl, abyste mě odebírali, ale nemusíte. Ale a kamoš tady hned, pokud to nevadí, tak jen kratochvíl, myslím, že si mě dal do příběhu a chtěl bych mu strašně poděkovat. Strašně moc poděkovat bych mu chtěl, protože když se teď podíváme tady, tak místo 16 na fotce mám teď 17, musíme dát znova. Dobrý, tak jenom zatím jeden. Ty vole, on z toho udělá propagandu, ty vole. A bude to, hele, teď mi píše tady další kamuš. Hej, kouknu na to a dám ti potom vědět, ty vole. Tohle jsou zase kámoši. Normálně z Instagramu, já jsem zadával i do svého Facebook příběhu. Ale jako, málo kdo může říct, ty jo, hele, jako, jestli aj Matyáš Dundálek bude natáčet něco o vybavení a takhle, tak ho taky zpropaguju, jestli mi nebude odebírat. Jestli mě teda bude sledovat aspoň. To mi stačí, když mě nebudete sledovat a budu vidět aspoň u každého videa, že tam je aspoň pár zahlídnutí, tak si řeknu, jo, díky, super a takhle. Takže bych chtěl strašně poděkovat všem, co se teď podívali na můj příběh, ať na Instagramu, nebo na mém Facebooku a strašně bych vám chtěl poděkovat. Hlavně tomu Honzovi Kratochvílovi. Já jsem z toho na mě chodil. Jakože, nevím, jestli mi to nějak pomůže, ale když už máme ty sociální sítě, tak proč to nevyužít, že? No nic. Já se tady ještě podívám na pár videí, potom se ozvu a... Takže je čas? Obědem. Nějak to 12 hodin. Domácí paštíka od mamky. Nevím, jestli to je hitný, nebo já tady chodím. A je s obyčejným MTL, co mi děláte kauzy. Jo, všichni, co jsou pod 18, tak nedoporučuju začínat. Yeah, ladies and gentlemen, I present to you Mr. Charlie Puth on keys. Jo, podíváme se na YouTube. Můžeme se na můj kanál. Ty vole, to už jen 25? Poděkuju vám ještě jednou, že jste mě vůbec podpořili. Chci budu poděkovat Adamovi, Křížovi, napsal, začal odebírat. Super. Nějaký zbytečný. Mm.
hrozně. Hrozně děkuju lidi. Tohle se to praví kámoš. Na začátek, když vy začnete taky natáčet na YouTube, já vás vyklamuju, začnu a budu do vás odebírat. Díky moc, tyjo. Na práci u tatu ksmáčku. Já jsem až moc velikvidovaný. Když jsem to počítal takhle a tady tam ten člověk on to splňuje, tak denně dám jednu kartridž, co je 102 ml likvidu, což děláme 400 ml, což je tady ta kopa. 400 ml děláme dvěma, je 201, což je počtu na měsíce. No takže 200, to já jsem vidíš většina roku. To jsem za tady tuhle kofu, tak mi to vydrží většinu roku. Tak bych založil ještě 1. ledna, tak já mám také to 201, což je určitě 6 měsíců, 7. Na 7 měsíců, ale jsem tady toho tak to by vyblákal, takže dobře. Já si to užívat den, to bylo 8 minut už mluvím, to budu muset editovat. No nic, teď pojďme na trápnit. Teď pojďme.